Hirviver. Yeah, bro. Come to me. Come to me, baby. You're here too. Jdu za to dolů, pojď. Číňáku! Vidíš to feráku, už se tě nebojím, už tě zmydlím, vždycky tě zmydlím, bráško. Juš. Už jsi tady vůbec vzal ferálku. Tohle býval můj domov v jiných sériích. Tady máš to budeš nebo co? Počkej mi. Na chvíli. Kolik bych bylo? Kotě, dívej! Šestkový, baby! Jo! Jsi první. Mě má dostal. Kde máš? Set. Ještě nechci, první se tady chci celé vyklírovat. Vybírat benzín už teď. Což tady nikdo není? Tady bývá většinou týkaček. Není? V kukuřici mě naháněl jednou. Protože jsi lékl, je kravko. Lež. Audi. Svinko. To jsme si lidi nedomluvili. Je bez boka. Čtyři. Tak jo, tak jdem dolů. Jde to lavu.
Nechtěl, že jsem toto. Ten overcarrier. Ne, to je, pojďte. To dovoluji, vít ven na světlo boží, bych vás mohl zmlotit. Pojď. Oh, ono je pěnku zase. Venku je horda! Já myslím, tady je se nezapomněl, vole. Dobrá, to tam už na mě hučí horda. Get up, bitch. Ale moc si číš, debile. Nelíbí se mi tam na to. Chicken rabbit je dobrý. Čokoláda bylo špatně. Mini wonder jediný. Co se vymyslíš jako? Že bude otevřený a budem ženýho tady. Není, není.
Че зомбой, да се с ним попием, аз поне се зомбикем. Ей, чао, камо. Здесь и здравейте! Драйбай, бро! Дай ми, шахли свои прахи. Не, ах, си насър. Три части подстигли. Jedna se trošička potřebovala. Hello? Hello? Prase. Co tu jsem dělal? Že ne, se na mrký vatr. Vy jste si to strkali do zadku a potom jste mi to čůrem, že? Чоклава негра. Ты за собой срана мыслишь, вла? Дебент. Не срел мне. Все цикнут. Měli říkají, že tady nic není. Zabaví mi bude pes. Můžu nějaké podělat na zvěra. No, skoro to za mě. Tak, čekl. Hodně levá. Asi jo, svůj spot. Prostě není co lutit, to vole. Nevěděl jsem teď mám svůj čas. Nějak probrat, tak by mě to tam třeba vymlátili. Braško, nebudeš tam probrat. Zde ti to plně trvá rozletět.
Deína. Hello, Mr. Spider Zombie. Tu jsou toho čukla? Tam se jestli jsou, máš to čukla, ne? Dobrý. Potřebujeme tu pickaxu, pro něm si zajdeme hned. Ahoj, ty zlá paní. Pickaxe. To je hajdelák. Musím bude aspoň udělat.